Ježíš má, to byl Jarovi. Poděle, tak a ty na to když se díváš. Hlavně, že to vidí. No, tak to aspoň udělám, ne? Ne to... Já už to našel, už tam musel strčit ten pr... Tam nesmí. Kubo, se nedává. No tam to asi není nejlepší, Kubo. Tak dáme na zem.